středa a to je tady na Sebuzíně ve znamení výletu. A my dneska vyrážíme nejdřív busem a potom vlakem do Oseka. Do Oseka, protože je tam krásný klášter a taky pivovar. Takže já vás beru sebou a jedem. A jedeme na výlet! Tak my vyrážíme na výlet. Vyrážíme na výlet, nejdeme úplně všichni, někteří zůstávají ti, co by třeba se bojí, že by nezvládli dnešní pěší túru, která bude trvat asi kilometr tam, kilometr zpátky. No a vyrážíme do Oseku, do kláštera a do pivovaru. Nálada už teď je krásná, jak vidíte za mnou. Nám pojede vlak, tak se ještě jdeme tady podívat a ukázat těm, kdo ještě neviděli tady Větruši a lanovka na Větruši. A dneska odplouvá Porta Bohemica přímo odtud. My jsme dvakrát už jeli a vždycky bylo málo vody a museli jsme zvaňovat. Pozor, tady se na záchodky platí kartou, to je vtipné, tak jdeme. No a co s tím jako holky? Jo, poté. Je lehce dramatický, protože to jede za 5 minut a ještě nevíme, z jakého nástupiště, ale ne naší vinou, protože tady to ještě nenapsali. Danuška je mírně nervózní, ale jak tady říká Lucka, u Shinkansenu jdou o sekundy a ne o minutu. Jednička! Dřív čekáme, čekáme a pak nejedeme, nejedeme. Tak kdo to odpíská, holky, kdo mu pískat? Já umím, ale já umím hodně. Hele! Už tě poslech. Už mě poslech. Ale nevím. Zabrali jsme si magul sami pro sebe, protože tady bude veselá. Co? To se stalo prvního? Ne, říkám, mě tady přistály nějaký peníze, já vůbec nevím, jak to je. A říkám, koukni se, variabilní se máme. A ona, ducho! Vystupujeme, holky. Je tam dětská pojistka. Tak jsme tady. Nazdar, babi. Chudáci, děti jsou z nás celý překvapený. No, bylo odevřený jenom jedna část. No, ona nejde, ta druhá. Ostak. Točí tady v potká tyč, tak se hned točí. A má hodně energii.
ale máš tančí. Ale já pro tančí všechny. Možná mě tu vyzvedněte a spěte zpátky. Ale kde bude pak průvočí? Zamáváme mu. Tady zamáváme děta. Ahoj. Tady vyručím na příští pobyt. Každý mi tu 5 korun dá za paneček. Jsme v Oseku. Do města je to asi 1,5 km. A už ho vidíme před sebou. A je krásně, je tady takový i nový chodníček, takže se jde moc pěkně. Tak už se těšíme, kromě toho klášteru, kde máme v 11 dubovenou prohlídku, tak pak chceme tady ještě do toho pivovaru, který vaří pivo a je tam i restaurace a možná se ještě projdeme. Pak by to ještě mělo být, co jsem zjistila, takový to bludiště, asi kukuřiční, netuším z čeho, a je tady kemp. To je tak všechno, co jsem zjistila o Oseku, zbytek si můžete vygooglit sami. Já se přiznám, že jsem tady fakt nikdy nebyla, byť jsem na severu Čech nějaký roky žila, tak jsem sama se zvědavá na ten klášter, protože podle toho, co jsem zjišťovala, tak vypadá moc krásně. Už vidíme před náma klášter a je to fakt od toho nádraží, sice podle map 30 minut, ale my jsme šli určitě rychlejš, tak 20 minut. Tak se těšíme na 11. Máme objednanou prohlídku. Jsme tady a bylo to od nádraží 20 minut, skoro čistých. A je to tady. Jo, počkej, to je pivovar. Ale to musí jít, asi to je ve dohromady. Jo, že tady je ten pivovar napsaný a tady je ten klášter, tak tam to bude v jednom objektu. Jo. Hnedka za informačním centrem si můžete prohlídnout takovou retro expozici z kuchyně a staré foto Oseka. Výstavě pro vás fotit ani točit nebudu moc, tak aspoň tady taková malá prohlídka galerie, která je tady u informačního centra, kde musím pochválit, všechny dámy jsou hrozně milí, vstřícní, tak tady se můžete projít a připomenout si něco o klášteru. Postaveno s rodem Hradčiců a vlastně schátrala věkem tahle ta zřícení na tohle rodí zhruba už v 15. století. Takže to je vlastně tady 2,5 kilometra. Paní se hlásí. No, když máte auto, tak můžete dojet nahoru ke kapličce a pak se tam dojít. Takovou zkratkou, to je taky kirpál, no ale se tam ne, raz, dva. Je to moc hezká prohlídka a jinak v podstatě tady máme hezký rybník a kdybyste se šli jo, takhle vyšli pak z té bránky, já nevím, kde vy máte vlastně. My jsme přijeli vlakem. Jo, děkuji. Vy jste přijeli s tím spodním nádražím. No. Aha, dobře. Tak pokud byste náhodou někdy chtěli se ještě podívat k nám, tak tady je překrásný, máme dvě nádraží po sebou. Jedno dolní nádraží a pak je jedno. Ale to horní, z toho horního to nejede na Ústí, že jo? Nejede na Ústí, ale je to na Moldavu, což je taky překrásná drať. A vlastně je to, říkalo se tomu, nebo říká se do dneška, Teplický Semmering. Mm-hmm. Je to vlastně, protože jsou tam ty staré železniční mosty. Mm-hmm. A vidíte překrásně, jak vlastně z druhé strany České Středoloží, tak je tam ještě taková velká nádrž Barbora, to je mezi Jeníkovem Hloubřicovem a pak překrásný výhled. A nebo to určitě znáte, pokud teda jste Ústí, tak ne, jste tak, my jsme tady na pobytu, my jsme z celý republiky. My jsme tady na pobytu, no. Takže jsem říkala, na tu Moldavu to je opravdu hezký tím vláčkem, protože jedete do Dubí a pak se vlastně vracíte zpátky, jakoby, ale jedete do kopce na tu Moldavu, takže je to zajímavý. A pak vlastně
vlastně mezi Dubím a Ústím je Krupka Bohosudov a tam je nejdelší a nejstarší lanovka na Komáří výšku. Mm-hmm. A tam potom je dokonce překrásný výhled a když je hodně vyfouká, tak je vidět i ještě. Mm-hmm. Takže někdo, kdo se třeba odprve, se tam se dostanete pohledem domů. A jinak vlastně na druhé straně mezi Litvínovem a Mostem je zámek Jezeří. Akorát to jezero tam ještě chybí, ale říká se, že až se skončí s těžbou uhlí, teď se to asi trošku posune, tak od Duchcova až po Most udělají obrovskou zásobárnu vody a bude to možné. Hmm. A takže to jezeří je otevřený? Jako? Jezeří je otevřený. Tak to můžeme příště, Danuško. Tam dělala, nevím, jestli je tam kostela. Je pořád. Petra Lebrušková a budu vaším průvodcem. Kostele je zakázáno. Vítka byla krásná, kláštery uvnitř nádherný. Určitě pokud se dostanete sem do severních Čech, tak sem do Oseka zajeďte, protože je to dechberoucí. Pro mě nová informace, že umělý mramor, už ta historie výroby je z roku 1712, už jsou tady dělaný sochy a mramorový závěsy. Takže my se jdeme ještě projít Osekem a pak do pivovaru na jídlo. Před obědem, sice je to zvláštní, před obědem si dávat sladkosti, jsme zakotvili v kafe Prosecco a máme tady zmrzlinky. Holky tam vzadu mají taky nějaké dobrutky a já teda hřeším. Já mám zmrzlinku a víno. No, to chci se vidět. Na zdraví! Osecký pivovar! Cuha ta je zvláštní, ale pivo. Pivo má říz. Nakládaný hrdelní proloží. Co ty, Danuško? Ta Renčo. Jaký mají kuřecí prsa? Výborný. Co ty? Jaký mají hermelín? Já mám normální obyčejný sýr, ale dobrý. Sýr tam je. A mě teda musím říct, že aspoň se nade mnou slitovala a mám salátek hranolkám a Danuška má taky sýr, takže jaký za tebe, Danuško? Taky dobrý. Takže i když obsluha nic moc, tak jídlo nakonec dobrý a pivo skvělý. Náš pobyt v Oseku pomalinku končí, my se zase přesouváme na nádraží a ještě si dáme rozchod v Ústí, tak já vám možná ukážu kousíček Ústí, jestli se mi bude chtít, a jestli ne, tak ne. Jsem ve 14 hodin 50 minut, přijede na kolej číslo 2. Ano. Jsme zpátky v Ústí, nevím, co bych vám k Ústí řekla, když jsem tady bydlela, ale tohle město mi prostě úplně k srdci nepřirostlo. Tak já jdu asi na autobus. Já už se těším na sobotu, kdy se s mými kafičkářkami vypravím tady na kafe na Větruši. Tady pojedeme lanovkou z Fóra. Teď zrovna žádná nejede, ale moc se těším. Jsme zpátky na Sebuzíně. Jdeme si dát nohy nahoru. No, já si dávám chia pudding, který jsme měli včera k večeři. Já jsem ho nesnědla, protože už toho bylo moc. A kafíčko. No a pak už bude večeře. A dneska večer možná dáme nějaký film. Uvidíme. Byť je nás většina hrozně unavená, tak jsme se rozhodli, že ještě uděláme modní přehlídku. Tak já vás na tu modní přehlídku zvu. Sama jsem si vzala sukni od Lenky Ševčíkový, která mi přišla sem na Sebuzín, či jsem vám ji neukazovala. A pomalovaný tričko. Tak jdem na to. Jdeme ven. Modní přehlídka za chviličku začíná. Vážené dámy, vážený Sebuzíne, začíná originální módní přehlídka pod taktovkou velkého šafránka, který bude první model. Tak a už si ho i sám okomentuje, protože je nejlepší.
noční víla nastupuje. Tak. A po shlédnutí tohoto modelu. Rozhodně to nikoho nenechá chladným. Evokuje noční oblohu. Vidíte tu záři, hvězda. A pozor! S ďáblem v těle. Divoška bez zábran. Lamačka srdcí všech pohlaví. A nebojte se, dejte jí šanci, ona se vám ještě odhalí. Všimněte si barevného designu. Vystylované modelky do všech designů. Pohleďte na ty barvy, které rezonují s naším jezírkem. Všimněte si opět blanokřídlého hmyzu. Dekoraci na uších. Kytléta z podmořského světa přijíždí. Kalamita v Hurgády. Záhada pyramid je proti ní brnkačka. Tahle ta náhražka erotiky se nám teď odhalí. Co? Asistence je nutná, všimněte si, že modelka již pomale chodila, přestože nám tam dnes nedošlo. Přichází další model, jinak kalamita z Hurgády odchází. Hanička nám předvede Lady z obchoďáku a je to neskutečný klenot této přehlídky, prosím, dívejte se pozorně. Hladné pohyby není třeba komentovat, je to učitelka tělocviku. Uvolněné boky, kyčle pruží, kolena pérují. Prsa se houpou. No, to už je horší. Aha. Gravitace svíňa nedovolila. No, tak budeš to chytat. Pozor, překvapení. Až tam. Pozor. Všimněte si krásných detailů na ruce. A malý střih. Z strany. Proč mít tuto dokonalou ženu doma? Přijměte si uložných prostorů. Ovoce, zelenina, kreditky, prachy, pečivo. Děkujeme modelce, která se nazývá Lady z obchoďáku. Ukázka dokonalé ženy. Já jenom připomenu názvy modelu, protože vy teď dostanete kartičku, propisku a napíšete název modelu. A to je model Šílený pes. Ten už je tak barevný. Dobře, takže prosím. Model blanokřídlý hmyz. Mirka, pyžamová pruženka. Jenom, kde máme Mirušku? Támhle už je odlasta. Míša, noční víla. Danuška, anděl s ďáblem v těle. Lucka, hitléta. A kalamita z Hurgády. Hanička Lejde z obchoďáku. No my víme, že chci zbory. Janička, máme zaklínače. Druhá Jana da Vinciho kód a Monika Šiva. Takže prosím, soustřeďte se. 3, 2, 1. No řekněte sami, nejsou úžasní, jsou úžasní. Tohle fakt se nenacvičovalo, to je hurá akce a takhle skvěle to dopadlo. Tak. A nejlepší, pozor! Nejlepších, tram, tadadá, Lady z obchoďáku. Gratuluje.
budeme modelce. Tak ještě se jim ukáž. Tak, prohlédněte model, už ho víckrát neuvidíte. Předávám hodnotné ceny a co? No, my přiběhneme, to bude takový poprosím. To, my přiběhneme tam přes... Vidíte, jak poslouchá model, jakou má nosnost, láska. Děvčata na úspěšnou přehru. Wow. A myslíte si, že prodáme všechny modely? Úplně, do posledního kousku. Tak, no, ale s modelkama. Vidím, že už žádný nezbyl. Modelka na jednu noc, včetně modelů. Chudá Hanička. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.